Dámy a pánové, já vás vítám u tohoto videa z obchodu Ivan Store, kde si Adela koupila něco, asi nejspíš k iPhoneu, protože Ivan Store je obchod na, s příslušenstvím na iPhony. Každopádně pro vás mám ještě jednu takovou malou novinku. Ano, v sobotu proběhl stream, dneska máme úterý. Jo, nejsem zmatený, jo, dobrý, úterý. Jak mám noční, tak mám vždycky popřehazované dny, protože začíná člověk jiný den, než kdy končí. Máme úterý. A rozhodl jsem se, že vám udělám radost, dneska jsme streamovali a dohodli jsme se, že bych si mohl vyhradit do konce týdne, každý den, vždycky na ten stream třeba dvě a půl hodinky, tak jsme se dohodli, že každý den teďka, takže středa, čtvrtek, pátek, bude vždycky od 6 do půl deváté stream, můžete se tam přijít pokecat, budeme se dívat na nějaké videa, jo, a prostě chci vám nějakým způsobem vrátit i to, že mě sledujete, že komentujete a tohle všechno jako neskutečně mě to nabíjí tou pozitivní energií, protože většina z vás píšou právě pěkné komentáře a tak dále. A chtěl jsem vám to nějakým způsobem i vrátit, proto jsem třeba začal točit více videí a tak dále a tak dále. No a zároveň se spousta z vás po tom sobotním streamu vyjádřilo, že by chtěli jako těch streamů více, tak jsem se rozhodl udělat tohle. Pokud to nebude mít úspěch, tak to třeba na konci toho týdne zabalíme, už to nebudeme dělat. Jo? Pokud by se to dál pokračovalo, bylo by to fajn, můžeme to rozjet a pokračovat dále a bude to zase fajn. Jo? To se rozhodneme, uděláme nějakou takovou rekapitulaci v pátek, bych to tak viděl. Jo, a uvidíme. No každopádně, my už jdeme na Adeli video z Ivan Store, co jsi tam koupila. Takže ahoj klidi a nohokoj, máme tady z jednoho... Jsi koupila jenom tašku v tom Ivan Storeu, nebo co? Apple obchodu, Ivan Store, kde prodávají Apple věci jenom. Další věc, to je taky od Honzy, to je k předešlýmu videu na ty Adelo, mě by zajímalo, za co Honza jako kupuje tobě ty dárky. No, protože ty všechno říkáš, že to je od Honzy, to je od Honzy. Jo, jasně, je to z Honzových peněz, které tobě naposílal na tvůj TikTok. To je pravda. Jo, to je určitě pravda, protože ty teďka vyděláváš lauter prd. Jo. Ale za co jako Honza, jako jak Honza vydělává? To jako chodí vracet vratné lahve, jo? Nebo chodí se sběrem teďka, že vydělává tolik peněz, že ti kupuje furt samé dárky. Ach jo, a ty mu kupuješ přece v plechu, ne? A papír nezbíráte, leda krabice. Sluchátka. Objevila jsem tam a Honza mi to koupil, řekl, ať to bude zase nějaký obal. Je tam i znak. A je to pro nás holky, co rozumějí módě. Tak to není pro tebe v tom, že padě Adelo, protože ty, jestli rozumíš módě, tak já jsem vrcholový sportovec a módní návrhář, jo? Nejlepší značka, ty vole, s proměnutím na celém světě. Guess, prostě módní značka Guess. Obal na ty bezdrátový sluchátka. Podívejte, Guess, já mám... Ježiš, ona si koupila Guess obal na bezdrátové sluchátka, které jsou fejky, které vypadají jako iPhoneácké. Super, to chceš, fakt že jo. Konečně něco od Guess, chápete to? Já konečně... Máš doslova tričko od Guess? Ty jsi dostala v tom balíku, ty. Že mám něco od Guess. Hej, tak buď jsem hlupý já, anebo ona. Obal. A teď máte i znak Guess, že to je pravá značka obal od Guess. Jak kdyby to tam ten padělatel nemohl taky udělat. Hej, jako sorry, ale tohle, i to může přece natočit každý. Jo, natočit, jakože natisknout každý. I to je přece jedno, ne, jestli tam je něco načištěné nebo to. Jsou nějaké jisté aspekty, které prostě to musí splňovat. No, dobré. Ale... Tak, teď se to spolu otevřeme. Ale asi to bude pravé. Protože tady v tom obchodu Ivan Store byla úplně úžasná prodavačka, jo, která normálně řekla, no tak to můžeme klidně ten obal na ty sluchátka vyzkoušet, aby to fungovalo. A vytáhli jsme ty sluchátka, vyzkoušeli, slečna to vyzkoušela a vážně ten obal na to pasuje. Takže... Slečna tě asi nezná, jo? Jestli budete na tady ty sluchátka Beacons chtít obal, tak... Pouze obal od Apple, ale aby jste měli správný, aby vám pasoval správný obal na ty sluchátka, tak jsou to Apple AirPod Pro. Počkejte. Protože to jsou pročko, ty nejnovější AirPody. No a tak ty jsi se nekoupila ty AirPody nejnovější, ne? Ach jo, to je bída, takže jo. Vydržte, oni tam vždycky dávají takový blbý lepenky, který se blbý otvírají. Nevím, můžeš vzít třeba nůž nebo nůžky a jenom ho proříznout, že? Tu pásku, to lepidlo.
Ach jo. Člověk, co si koupí obal na iPad a je na iMac. Tak se to otvírá asi tak, ne? Koupí si fejkové sluchátka na to pravý obal. Se to otvírá, tak. Ale se vytáhne, to je boží geskryt. Mě by zajímalo, proč si teda potřebovala kupovat růžový telefon, když si mohla koupit třeba růžový obal na telefon a mohla si koupit tu Pro Max. Ale tak, to je jedno. Hej, prostě naše adelka. Si pro všechny případy radši schovám. Jako všechny ostatní krabice. Svatý si schromažďovatel krabic. Regulárně člověk nepotřebuje krabičku na nic. Když to potřebuješ reklamovat, nepotřebuješ krabičku. Potřebuješ účtenku, nebo respektive nepotřebuješ teoreticky ani účtenku. Potřebuješ prokázat, že si to v tom obchodě koupil. Což je nejjednodušší prokázat účtenkou, že jo. Ale nemusíš mít ani účtenku. Podle jako českého zákona. Protože já vám řeknu jednu super peckovou věc, vydržte. To potřebuješ prostě jenom prokázat, že jsi to v tom obchodě koupil. Pak už to můžeš reklamovat. Já dala to dřív založit do nějaké krabice při stěhování nebo při čemkoliv. Event Store obchodu na Apple věci je super to, že oni vždycky vám k tomu zboží, co si tam koupíte v tom Event Store, dají i účtenku, která je zároveň záruka. Adelo, já mám na tebe takový dotaz. Ukaž mi obchod, který tohle nedělá. Ty doslova musíš dostat účtenku. Musíš. No. Jasně, mně se třeba líbí, co má teďka aktuálně v nabídce Lidl, že Lidl, když máte aplikaci, tak si můžete nechat jako poslat jenom elektronickou účtenku. Přijde mi to super, protože se tím šetří docela dost lesu, nebo respektive toho papíru, protože opravdu, když to se vám nezdá, ale když si necháte tu účtenku pokaždé poslat jako do nějaké aplikace nebo elektronicky, tak je to přece jednodušší i pro vás, nemusíte tady mít nějaké účtenky někde poschovávané, to za A. Za B, máte tu účtenku vlastně pořád při ruce, teoreticky, jo? Pokud jde internet, že? Je to jasně, že je to to. A za C, prostě šetříte lesy, ono se to nezdá, ale když si vezmete, že máte účtenky tak třeba dlouhé, takhle, jo? Každý měsíc jeden nákup, krát 10 let, bum, a to se nezdá, jo? A když by to tak dělal každý, jasně, že pro ně je to i ušetření jako peněz za ty účtovací papíry. Tak, a koupím ten GES oba, tady znak GES. A teď si to tady do těch nechsluchátek hezky nasadíme. A v předešlém videu, co máte na YouTube, tak je o těch sluchátkách. To je promo na jiné video. To je promo. To bych u Adely nečekal. Vydrž to dneska neviděla hřeben, jak to tak vidím. Když já dneska taky ne. To nějak nefunguje. Jsem si umyl vlasy a nechal jsem to schnout tak jako na přírodno. No totiž vždycky u těch sluchátek trvá to, než si ten obal sedne na ty sluchátka. No spíš nejvíc u těch sluchátek vždycky trvá to, že to do toho dává člověk jako si ty Adel. A je to gelový, jo? Takže super úplně. Gelové? Koukám, že ty sluchátka jsou asi vybitý, ale nevadí. Ale jakože nevadí. Můžeš nabít, ne? To je v pořádku, Adelko. Pst. Mini mikina. Docela špatně zvolené to pozadí, protože tady to docela splývá. Není tam kontrast. No. A mám prostě GES obal na moje sluchátka a takhle znak GES. Ještě jsem tady šťastná, že mám konečně. Dámy a pánové, jako nevím, jestli takhle mají sedět sluchátka v obalu, ale podle mě to teda nesedělo vůbec. Ještě jsem tady šťastná, že mám konečně GES obal na moje. Tak má sedět? Jako já nevím, já nekupuju žádné obaly na sluchátka, nemám žádné drahé sluchátka, na sluchátka za 2 kila, podle mě nemůžeš jako kupovat obal za 5 kilo nebo za 3 kila, jo, to je zbytečné, že? Já chápu, když to někdo koupí třeba právě na ty AirPody. Ale nechápu to prostě toto a podle mě to takhle nemá sedět, ne? Aj. Moje sluchátka a takhle znak GES. Ještě jsem tady šťastná, že mám konečně něco od GES mojí značky. Máš od nich tričko, ty! Koukejte. A takhle? Takže to by bylo celý video. Já se s vámi budu těšit do dalšího videa.
A Ona je fakt zázračná. Ona dokáže na jednu věc prostě udělat haul na 4 minuty. A já jsem ještě více zázračný, protože já to dokážu udělat 10-minutovou reakci. No nic, já se s váma loučím. Hele, pokud chcete, přijďte zítra, respektive. Já když to budu vydávat, tak to bude už dneska, takže přijďte dneska na stream. Uvidíme se kolem 6. hodiny, plus minus, uvidíme, jak to budu stíhat. Mám jako ranní, takže bych to měl teoreticky stíhat, mám ještě něco v plánu a ještě musím pracovat jako na svých projektech, co mám, takže tak. A uvidíme se v 6 hodin, já se s váma loučím a mějte se krásně a čus. Adéla, móda. Ona by si mohla udělat video jako módní guru Adéla nebo módní policie Adéla.